Nezanedbávejte kontrolu vody ve studních nebo vrtech, a to nejen ve chvílích, kdy jste ji dlouho nevyužívali. Tak to je rada mnoha odborníků a právě rozborům vody se budeme věnovat teď. Začínají vaše peníze, vítám vás. Hned na začátek se ptám Dany Veselé, mluvčí plzeňské vodárny, proč si nechat kontrolovat vodu ve studni? Tak jestliže mám svoji studnu a používám vodu v domácnosti, zvláště na pití, je dobré znát kvalitu vody, která v té studni je, a i v průběhu času se čas od času přesvědčit o tom, že ta kvalita je pořád dobrá, že nedošlo ke změně například, co se týká pachu, zákalu nebo dalších věcí. Pak je vždycky důležité si nechat udělat rozbor a na základě toho rozboru se rozhodnout o dalším postupu. My tady ve vodárně Plzeň v laboratoři máme odborníky a ti jsou schopni poradit každému s tím, co by měl s vodou provést, aby byla perfektní. Kolik takový rozbor stojí a existují různé varianty nebo je jen jeden? Jak říkám, těch rozborů je hodně, je několik možných kombinací a způsobů, jak se s tím rozborem vypořádat. Ten nejzákladnější stojí asi zhruba 2000 korun a používá se například pro kolaudace. Pokud se týká už nějakého podezření, že ta kvalita vody se někam posunula, tak samozřejmě je potom lepší udělat ten doporučený rozbor vody, který stojí asi o 1000 korun víc, 3000 včetně DPH. Samozřejmě, že naše laboratoř je schopná udělat i jiné rozbory, individuální po domluvě s majitelem studny, který popíše svoje problémy a který naše laboratoř mu doporučí ten nejvhodnější rozbor. Asi to není o tom napustit vodu do láhve a přinést ji. Jak se takový rozbor dělá a jak správně vodu nabrat? V naší laboratoři provádíme ty rozbory tak, že každý zájemce přijde, vysvětlí svůj problém, domluví se na konkrétním rozboru, který by byl pro něj nejvhodnější. Tady dostane vzorkovnice a přesně do nich musí tu vodu odebrat způsobem, jakým bude vysvětlen. Je to vlastně proto, aby čistota těch vzorkovnic neovlivnila a neskreslila ten případný výsledek, který pak z toho rozboru vyjde. Doporučujeme, aby lidé se dostavili v pondělí a v úterý, do konce týdne ten rozbor většinou je hotov. No a potom už se domluví s naší vedoucí na nějakém vyhodnocení. A co samotný výstup? Budu mu já jako laik rozumět? Tak ten samozřejmě ten protokol je akreditovaný a my si uvědomujeme, že ne všichni lidé jsou chemici. Máme samozřejmě tady možnost se domluvit na nějakém vysvětlení, jak by se měli zachovat, jak by měli o tu svoji vodu pečovat a všechno vysvětlíme. Pokud tedy ty výsledky nedopadnou dobře, jaké jsou nejčastější problémy s vodou? Je to velmi individuální, co lokalita, to prostě jiná ta kvalita, ale úplně když řeknu obecně, tak největší asi starosti jsou s mikroorganismy, s mikrobiologickým rozborem, tvrdost vody nebo dusičnany. Mám se bát, pokud tedy nějaká hodnota dopadne špatně, dá se to nějak řešit? No ano, určitě vždycky nemůžu říct, jestli s tvé pomocí nebo ne, to je opravdu od individuálního přístupu při každém tom problému. Někdy stačí studnu vydezinfikovat, někdy je potřeba opakovaných zásahů a speciálních zásahů. Česká republika patří mezi země s nejvyšší kvalitou pitné vody v Evropě. Proč nám někdy tedy nechutná a co s tím? Na chuť vody mohou mít vliv usazeniny nebo materiál, ze kterého je potrubí. Stále více domácností i firem to řeší přidávanými filtry, které odstraní nežádoucí látky a zvýší kvalitu vody. Nedávno se Českou republikou prohnala povodeň. Co mají lidé v zasažených oblastech dělat? Mají si vodu nechat zkontrolovat? Na stránkách Státního zdravotnického ústavu je popsána metodika z letošního září, kde v podstatě lidem doporučují odborníci, jak se zachovat, jak dezinfikovat studnu zasaženou tou povodňovou vlnou. Takže tam doporučujeme každému, aby se na ty stránky podíval a přečetl si návod, aby neudělal někde chybu a měl tu svoji studnu po povodních zabezpečenou tak, jak je potřeba. Pokud budete chtít na rozboru vody ušetřit, hledejte na internetu. Nabídky vodohospodářských laboratoří se mohou lišit o stovky korun. A to je pro dnešek všechno. Hezký večer.